Páni, přátelé, kamarádi. Tak, kamarád je na rybách, no tak jedem. Jdem domů. Představy všech členů vaší rodiny o společném domě mohou mít mnohem. Budem papírovat asi. Tak, aby se každý cítil ve vašem. To jsem uklidil auto, je vyblisklý vevnitř, je vysátý. Houby zlé. Nastavím se na šalce. Mám je za vysoko, ale... Láká žížeň. Vyběhlejou. Přepina.
si užívejte velkou pohodu. Košík.cz. Vybírejte z naší široké nabídky Last Minute Zajistů za skvělé ceny. Už za 6 990 korun si můžete užít léto třeba v Turecku. Dáme pauzu na Šolce. Více na Fisher.cz. Na Zankuáru máme včera. Se rozloučíme, udělám tady pauzu, potom půjdeme do Lhovský umělníka, tam upravíme záchod, dolení funguje a nahoře nějak, nevím, co s tím tam dělají. Záchod groje a to. A to je jsou díly, no, tady, v Čechách. Uvidím. Tak se loučím na těch.